Takto vypadá budova, ve které by měla být v budoucnu vystavena slovanská epopej malíře Alfonse Muchy. Jde o lapidárium na výstavišti. V této budově by měla být teda tato slovanská epopej umístěna už na trvalo. Ovšem nebavíme se pouze o klasické budově lapidária, ale o přístavbě, protože tak, jak bylo zhruba před 100 lety v tom odkazu Alfonse Muchy řečeno, on si přál, aby pro slovanskou epopej byla postavena nová budova. Vedení radnice 7. městské části, na jejímž území má být nakonec epopej vystavená, rozhodnutí zastupitelů vítá. Někteří politici ale mají pochybnosti. Mojí otázkou, která stále přetrvává, a doufám, že mi to projektanti osvětlí, bude, do jaké míry izolovaná ta podzemní část toho rekonstruovaného lapidária, protože povodně na výstavišti poměrně hodně zasáhly tu spodní část a máme obavu, zda ta tvora nebude prosakovat. Rozhodnutí pražských radních kritizovala zastupitelka a bývalá starostka Prahy 3 Vladislava Hujová. Podle ní obrazy patří na Vítkov. A to především z toho důvodu, že je symbolem vzniku samostatného Československa před 100 lety a Vítkov, tak jako Pražský hrad a Vyšehrad, reprezentuje státnost. Takže si myslím, že rozhodně by bylo lepší umístění než někde v podzemí na Holešovickém výstavišti. My jsme konec konců pověřili IPR, aby našel vhodná místa. IPR našel několik vhodných míst. První bylo na Těšnově, nicméně gremiální rada to odmítla z různých důvodů. Druhé nejlepší místo bylo výstaviště, takže pokračujeme v tom, co nám doporučila i gremiální rada. Stavební úpravy lapidária na pražském výstavišti, kde mají být plátna umístěna, vyjdou podle odhadů Prahu na 580 milionů korun. Natálie Forsterová, Televize Praha.